Statistika říká, že zhruba 18 jako prvopodnikatel uspěje. To znamená jeden z pěti, ani ne. Ty to nemáš moc rád to slovo konzultant, mentor a ty, ty věci, že? Vlastně spíš nemám rád to, když uh, se dělá jako biznis z něčeho, co, co nedozdává tu hodnotu. Kde je ta hranice mezi tím, že diverzifikuješ uh -huh. a mezi tím, kde blbneš? Jako Netflix pučoval videokazety a teď dělají streamovací službu. Může se vlastně stát, že tvá firma ve finále dělá něco úplně jiného. To je pokročilá rada, ale za mě jako naprosto klíčová. Ale už jednou máš biznes, tak ještě jako to druhý, jako co sleduješ, je, kdy zdechne. Ahoj, díky, že sledujete další díl podcastu Inspiro. Dneska to bude na téma podnikání a naším hostem bude Petr Pouchlík. Víc než o tom, jak bychom měli podnikat, to dneska bude o názorech. Člověka, který má za sebou, trofnu si říct, tisíce hodin s lidma, kteří chtěli začít podnikat, kteří chtěli vybudovat firmu a Petr byl ten, který jim v tom pomohl. Celý rozhovor uslyšíte na Patreonu nebo taky na YouTube v sekci členství. Odkazy dáváme do popisku tohoto videa. Užijte si dnešní díl, který začíná právě teď. Pojďme na dnešní téma, a to je obecně řečeno podnikání. Podnikání je tvůj obor, je to něco, za co si tě moc vážím, protože jsem tě viděl na x přednáškách, kde přišel Petr Jezevec Pouchlý, který to tam prostě pustil z plna. Uh, prostě z kopce a lidi nestačili koukat všichni ty přednášky, dobrý den, vítejte a ty prostě prásk. Sorry, jestli se vám to nelíbí, sorry, ale takhle ty věci jsou. A lidi koukali a já říkám, OK, s tímhle člověkem chci jenom mluvit. Takže to je ten důvod, proč jsem si tě pozval. Okay. Hodně dlouhý úvod, ale jdeme na to. Co je, ať ti lidi, kteří tě neznají, poznají ještě víc, co je tvoje hlavní gro, co tě nejvíc baví, co je ten daily work life? Tyjo, můj daily work life je být táta. Jo. Mě teď nejvíc baví jako dcera, protože jsem nikdy neměl vděčnějšího studenta. Ale já vlastně nemám jeden úplně jako jasný skoup. Já mám několik nohou. Jo. Teda ta hlavní je ta rodina. To si myslím, že mě teď bere jako hodně času a, a férově vlastně ani moc nechci, aby to bralo méně času. Jo. Já hmm. jako seriózně zvažuju nějaký dom školáctví a fakt jako hmm. s tím dětem se prostě učit, protože moc nevěřím jako školnímu systému. Má nějaký a nemyslím, jako že chtěl pomlat ten školní systém kvůli metodice, ale kvůli tomu sociokulturnímu prostředí. A, a mě to baví. Já jsem vždycky chtěl být učitel, akorát to bylo mizerně placený, jak jsem to nikdy nedělal. A mám, jsem součástí party, která designuje změnu v organizacích. Nás najímají prostě firmy, že chtějí mít ve stavu B. A my je tam provedem, řekněme, co nejméně bolestivou formou. To je jako jedna část mýho já. Uh, druhá část mýho já je, že já jako miluju hry. Uh, od teskovek přes digitální až po nějaký jako rolový hry na živo. hodně dlouho jsme to dělali, ale tam business taky neležel, tak už to neděláme jenom for fun. Ale furt si myslím, že v tom jako herním světě hodně žiju. A to mě baví a navíc teď jsou hry prostě nová černá od covidu extra, takže to je zajímavý ten a v neposlední řadě teda přesně jsou to nějaký jako podnikatelský konzultace, no mentoringy, no prostě povídání se o tom, kde by se dal a jak postavit biznis, no. Ty to nemáš moc rád to slovo konzultant, mentor a ty ty věci, že? Ono je to hrozně zaplevelený, e, jako do nějaký míry potřebný, ale je v té branži e, jako těžký se zorientovat. Jo. Není tam vlastně žádný jednotný ukazatel nějaký kvality, takže v podstatě, když osoby kdokoliv, včetně mě, prostě prohlásí, že něco tak to jako tak je. A je potom těžký se někde pro toho klienta jako vybrat, hlavně na to, že často ti podnikatelé v počátcích prostě ten kapitál nemají pomalu ani na sebe, mm -hmm. na to, že ještě nějaký rozum bradu zvenku a je to strašně těžký jako najít si tam ten meč, jako, no je. A já teda jako osobně vlastně spíš nemám rád to, když se dělá jako biznis z něčeho, co, co tu hodnotu. A mně přijde, že hrozně jako v té branži konzultantský se vždycky chytí ten etos nějakého nového buzzwordu, nějakého nového skvělého slova, který se teď jako razí, ale ale upřímně jako je to vlastně o nějakým jako principech fungujících staletí. Jo. A vlastně jako nemám ani rád moc jako nový slova, když mě dojde s tím, že jako teď viděl tohle a chce být takový jo, makovej a vlastně vidím, že tam nemá ty jako poctivý základy. Říkám, říká, hale, jako stavíš prostě vzdušný zámek jako na blátě, jo. potřebuješ napřed jako vykopat sklep a zalít to betonem, jo, Nebo, nebo dobře trámama, nebo něčím, ale prostě jako mít solid, solid prů základ a na něm stavět. A do toho se někdy mi přijde těm podnikatelům moc nechce. A pak jako snadno hledají takový ty jako konzultanty, co jim mm -hmm. jako vlastně neurazejí. Ono to vypadá jako dobře, ale je to jak číst motivační knížky. Jo. Jakože jo. Jako po přečtení 29. motivační knížky se s tebe jako podnikatel nestane. No. Jak na ty základy? <laughs> tak vím, že to je extrémně široká otázka, ale za prvé je lepší dven, do zahraničí, když máš tu možnost, abys nasál biznis, anebo řekneš, že to je pro pár vyvolených, možná ti to z efektivní cestu, ale v Česku to je taky? Záleží, jak to chceš škálovat, nebo co chceš dělat za biznis. Jako malý, drobný podnikání, a jako malým, drobným podnikáním beru od nějakého freelancovství nebo soloprenerství po, hmm. řekněme, já nevím, 25 lidí, jo, což nějaká mikrofirma tak jako stejně nejlíp nasáješ tvým sociokulturním prostředí co si mám představit před slovem sociokulturní prostředí. Je to o tom, že chci podnikat v nějakém oboru, tak to hlavní, co bych měl udělat, je začít se potkávat s lidma z toho oboru, nakouknout do toho, anebo naopak být, diverzifikovat tu pozornost, že budu mít vedle sebe člověka, který dělá do žaluzí, má velký podnik, pak je tam člověk z já nevím, finančních služeb a od nich nasávat ty zkušenosti. Hm, hele, uh... To jsou dvě roviny. Jedna je jako uh, nějaká branže, ve který dělám, a druhá je, jako v jakém prostředí se nachází ta branže uh, a teď to sociokulturní prostředí je ten pojem, který volíme a jo. V případě své branže, pokud nerozumím té branži, tak to budu mi vždycky násobně těžší. A ona jedna věc je rozumět branži a druhá věc je rozumět tomu podnikání. Jo, mít nějaký nový model v té branži. Ale vždycky je jako dobrý být s někým, kdo jako rozumí tomu řemeslu, který dělám. Dřív to byly nějaké cechy a cechy jsou mimochodně to, co dostalo Evropu svýho času na výsluní, že se prostě združovali lidi, kteří se vlastně od sebe učili. A jedno z pravidel bylo, že když se byl tovariš, což byl ta vyšší stupeň učení, že už se to jako uměl a už se chtěl osamostatnit. Tak ty vlastně jako tovariš si uh, tu tovariskou zkoušku skládal jako u jednoho mistra, ale musel si pak jít na zkušenou alespoň na nějakou dobu. A když si chtěl složit mistrovskou zkoušku, tak si musel u tří mistrů sloužit nějakou dobu a každý z těch mistrů ti musel potvrdit, že se od ní jako něco naučil. Aby Aby vlastně skombinoval, aby tam nebyl ten inbreeding, jo, takový to jako prostě dědění uh, těch uh, zlozvyků. a i těch dobrých návyků, mm -hmm. ale prostě dědění těch, těch genů to ty jední školy, tak vlastně uh, tomu přesně k tomu předcházely ty cechy tady tímhle. Nehledě na to, že druhou věc, kterou ty cechy jako dělali, oni si byli vědomí, že nemůžou spolíhat ani na církev, ani na svého mocnáře, takže vlastně tímhle chtěli, aby ten tovaryš chodil do světa na zkušenou, jak se říkalo, ale vlastně, aby viděl jako přesně jiný způsoby fungování, a vlastně tím, jako ta Evropa postupně vznikala. A to, co jsem se pojmem sociokulturní, jako sociokulturní prostředí, je vlastně to, z čeho vycházím. Mám nějaký rodinný návyky, mám nějaký postoj k podnikání, postoj k penězům, postoj ke vztahům. A tyhle ty vzorce, který člověk pochytil v dětství, se strašně špatně jako v dospělosti lámou. Jo, jako to, to je, tomu byl vystavený tak dlouhou dobu, hmm. že prostě jako s tím neumí pracovat líp. Jo. To je potíž třeba, já nevím, chudoby, spoření, práce s penězi, že jako let's kde je to vzorec, který má člověk naučený z domu. A třeba ty generace jako zahraničních podnikatelů už vyrůstaly z prostředí, kde třeba jako podnikali rodiče nebo i prarodiče. A vlastně nesli si jako úplně jinou kulturu, se kterou pak ty věci budovaly. Za mě krásnou oblastí je třeba severní Itálie v tomhle. Jo, kde je úplně jako vidět, je bohatá, tam je vlastně spousta jako velkých průmyslových technologických firm, je tam, je tam je to bohatý kraj a my to nemáme jako Češi. Jo. Bohužel my máme ty šikovné ruce, šikovné mozky, ale ten národní étos je furt jako zapadní, skloň hlavu, moc nevyskakuj, by nikomu nevěř, sám si hmm, tak jako hmm. doma do strožoku něco zaší, ale to není jako bez hodnocování peněz v tom stylu, který v globální vesnici funguje. Takže to myslím to, co nás ovlivňuje. Pokud já si vezmu know-how severní Itálie, pokud mm -hmm. si vezmu know-how vysplech států a lidí, kteří jsou třeba dál, může mě to pomoct nebo paradoxně uškodit, když to aplikuji, ale potom na ty Čechy, když to udělám tady. Já si myslím, že každý poznání jako jiný kultury a jiného přístupu je jako dobrý, protože si můžu zvážit, jestli z toho chci to dobré nebo špatné. Hledat v tom instantní radu je past. Jo? Jako to, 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 není, to, není... jako jedna paperbacková kniha, co udělali dobře jako Italové, nebo co udělali dobře tamhle Skandinávci, nebo, nebo Španělé. Uh, ty to, to dobře jsme neudělali, ale zase mají jako jiný kvality přístupu k životu. A, a z takový máme i my tady, zase jako jiný. Ale to mi jako nedá ten návod, jo? Ten návod vlastně je výrazně prostší. Ten návod je jako umět si spočítat prostě rozpočetku a výsledkovku, jako uh, umět vlastně, jako umět počítat aspoň do trojčlenky, jo, to, to je dost předesílám jako klíčový. A uh, v podstatě, jako říci, si, je tam zákazník, co je ochotný to koupit, za cenu, za kterou já se tím užím množství, který potřebuju jako prodat ideálně opakovaně, anebo dostatečně velký trh, if yes, tak jako nemůžu neúspět. Business plán. Jakým způsobem Petr dneska doporučuje si sednout, vzít si tušku a papír a nezavřít jenom oči a neodstartovat, ale ještě předtím něco dát taky na papír? No já se budu opakovat, jo. za mě je to jako rozpočetka. Za mě je to jako to, že si někde dám, co mě bude stát vyprodukovat daná věc. Pracuju se dvěma jako komoditama s časem a s penězma, protože obojí dvojí je omezený a řekněme, že ty podnikatele mají od začátku tendenci čas brát neomezeně, řekněme, že ho mají, nebo jakoby v nějaké oblasti ano, a šetří peníze, uh, ty zkušenější už pak mnohem víc jako počítají ten čas a ty peníze vždycky nějak jako dopadnou. Jo. Ale to je, Vy, proto, že, to je, proto, že, to je proto, už napřed jako jim dopadly ty peníze, jo, jinak by to jako obráci moc nešlo. A za mě vlastně ta rovina je říci hele, uh, něco budu dělat, je mi úplně jedno co, to stojí nákladově X, je ochotný to někdo koupit za cenu Y? A kolik toho musím za rok vyrobit, aby mě to uživilo? A sekundární otázka k tomu je, umím to buď opakovaně prodat, výrazně lepší strategie, anebo když je to něco unikátního, uh, jakoby je ten trh dost velký, aby, aby se vlastně mi to stálo za to lovit zákazníka z venku, který nakoupí přesně jednou. Jo? A pokud toto mám zodpovězený a v těch číslech nelžu sám sobě, tak jako v ten moment mám jako základní biznis plán. A už se pak tam teda dobře, tak jako kde je ten trh a jak víš, že ti za to zaplatí. To jdeš za ním a zeptám se ho. Jo. To, je, to je fakt jako nejtupější věc, co můžu udělat. Jo. Jak to uděláš? No dojdu za tím, komu to chci prodat, řeknu, hmm. no, mu, hele, mám tady tohle, dáš mi za to tyhle prachy, stojíš o to. A jako přesně takhle jednoduše. A je teď jenom, jestli zvolím formu... Uh, jako, že jim pošlu mail a tam jim to představím nějakým mockupu, nebo že ho zastavím na zastávce a tam se jako prostě zeptám, hele, co bys řekl na to, nebo dojdu na nějaký, já nevím, kampus, nebo domova tam, kde je moje cílová skupina, ta předpokládaná, a prostě si zeptám. Nebo mm -hmm. úplně nejstupidnější formou. A když už teda jako mi dlouho říkají, že jako jo, že je to skvělý, tak je pak požádám o to, jestli tak jako za to umí složit zálohu, že jo? Jako, to teda koupí, jako krom toho, že to je skvělý, jo? protože to jako jedna věc a ochotně zaplatíte druhá věc. A Uh, já osobně jsem nejvíc zastáncem toho, jako než vyrobím reální kusy, tak vyrobím, já říkám, jako marketingový produkt, jo, ale vlastně vyrobím tu iluzi toho, jak by to mohlo vypadat, a tu ukážu tomu trhu a, a zeptám se, jestli je ochotný zaplatit. V momentě, kdy je, tak jako, hmm. má smysl teprve začít něco vyrábět. Jo. A jako samozřejmě nakupovat, nedej bože, nějaký stroje a výrobní linky, jo, jako tam, kde to něco fyzického, dneska u té výroby digitálního kontentu, jako začít vlastně nakupovat nějaké drahé vybavení nebo jo, někde něco pronajímat. A pokud tady mám jako zhodu, tak od toho pak můžu se odrážet dál. A to je úplně jako salský rozum, jo? na to jako nepotřebuješ ani žádný extra diagram. Jo? Narážíš trošku na to, že to lidi občas překombinují, že si na papír už vymyslí firmu na 4,5 roku dopředu, ještě nezačali, ale přemýšlí nad tím tak dlouho, že uteče x týdnů, x měsíců a pak zjistí, že to nefunguje. Myslím si, že ten mor je jinde. Ten mor je v tom, že někoho hrozně baví dělat to, co umí. Mm -hmm. A myslí si, že proto to někdo koupí. Mm -hmm. jako já jsem mnohem víc jako potkával v tom malém podnikání s lidmi, kteří jako vlastně milovali to, co dělají a zároveň to chtěli jako dělat, když už to umí. Jo? A ono to bylo něco, co třeba nemá dost velký trh. I přesto, že ty lidi to jako dělali pěkně, tak vlastně jako to tam venku nikoho moc nezajímalo. Jo? Typicky to bylo nějaký jako craft and art, jo? jako ten, tento typ jako řeknu nějakého si řemeselního zpracování. Jo. A jedno jestli ten Craft ten Art je jako kniha nebo, nebo prostě, já nevím, hliněnej hrneček s nějakým jako strašně kůlmotěnou potištěný tričko. A, a to je těžký, jo, protože tam jako vlastně já věřím, že to přeci všichni musí koupit, protože mě se to líbí a já jsem v tom dobrý. A je to skvělý. A je to skvělý. Jo. A to je to je jako ten mor. Jo. Tam vlastně jako často ty lidi šli do Něco jako vyrobím, protože celý trh na to čeká, a pak byli zklamaný s tím utopenýma nákladem, že na to nečeká. A tím, co jako podnikatelský mindset, jako vlastně ten entrepreneur, jako v tom slova smyslu entrepreneur, je člověk, který dojde na ten trh, zeptá se, co trhu potřebuješ, hledá, na čem vydělá, a pak to tomu trhu doručí. A vlastně vůbec se jako netrápí tím, jestli je v tom řemeslně dobrý nebo není, protože to prostě od někoho koupí, kdo to vyrobí jo, a někde nejde. to prodá. A já třeba miluji, a doteď mi to jako chybí v tom veřejném prostoru, uh, když se bavím o drobným podnikateli, tak já jako vnitřně v vnitřním hlavě nebo v nějaký interní metodice, která ale není jako od nich tam jsem dodriftoval nějakou zkušeností, fakt mám ty lidi rozdělený nějaký šesti kategorií, tady ty jako entreprenéry, a vždycky se jako první ptám, ve který té kategorie je, protože to je úplně jiný způsob práce. Já jenom jako nastíním, samostatný je ten entrepreneur, který prodá basically uh, jako bude dělat cokoliv, na čem vydělá, ale primárně ne od toho, co potřebuje trh a v čem teď bude, jako v čem čuje prachy. Jo. To je, jakoby, to je za mě ten opravdu jako materiál na podnikatele. OK. Pak je za mě druhý typ, to je jako freelancer, to je člověk, který něco umí, řemeslně něco trh poptává, trh to ví, a on to z ví nebo tuší a v podstatě se jako hledá svý odbytiště často jako vlastně víc b 2 než b 2 že někomu prodává svoje síly jako vnější zaměstnanec, jo. tak to je taky jako specifický typ podnikatele. A pak je to ten craft and art, to je ten řemeslník, umělec, který jako obojí je stejný, který nesnáší podnikání z pravidla, nechce podnikat, nechce žádný business plan, nechce žádný účetnictví, chce prostě mít někde nějakou svůj dílnu a je úplně jedno, jestli je to grafický plátno, mikrofon nebo no, a uh, v podstatě jako to podnikání obtěžuje, on jenom chce jako vyrábět a ideálně, aby to někdo jako prodal a zároveň samozřejmě jako, má potíž se žít s někým, kdo by mu jako velel ohledně dodávek a standardizace výroby, pak je tam jako, řeknu, čistokrevný obchodník, to je jako člověk, který bude obchodovat s čímkoliv a vlastně nakoupí a prodá. A jeho business model je někde levně nakoupím a s nějakou marží prostě jako prodám, zdár. Pak je tam typ člověka, který říká, já jako vlastně chci někomu udělat štít, vidím někde nějaký šikovný lidi, který něco umějí a já chci být jako business owner. Já vlastně jako nechci mm -hmm. pracovat, já chci dělat ten jako biznis jako řídit. Najít pro něj odbytiště, trhy a někdo to jako vyrobí. Jo? to jsou jako lidi, kteří potřebují svého COO, nebo oni potřebují teda toho CEO a jedno, jak malinká je to firma. A jsou to vlastně lidi, co viděli tohle. A pak je poslední, a to jsou jako podnikatelé lokál, z lokální příležitosti, který vlastně jako jsou za mě nejvíc potřební. A to je, že někdo jako zjistí, že u nás na vesnici není samka. Nebo tady v této turistické oblasti by se dala prodávat zmrzlina, nebo kafe, nebo něco. A vlastně ty lidi to berou jako službu, jako najdou si k mm ní -hmm. cestu, ale není to to jejich primární, že jako hledají, kde by se tady dal dělat biznis, ale vidí, že tam je někde potřeba biznisu a oni prostě vyplnějí tu mezeru, protože je tam potom potřeba. A když to udělají trochu jako od srdíčka s tak z toho pak vznikají ty dobrý lokální podniky. Jo, je úplně jedno, jakoby, jestli sami něco vyrábějí nebo od někud berou. A mindset každý této skupiny je ale úplně jiný. Mají úplně jiný potřeby, úplně jiný start, úplně jinak se dívají na to, co je jejich business plán, jako úplně jiný nástroj jim pomůžou, ale v podstatě pro všechny z nich platí, že pokud si jako neumí spočítat, že se to vyplatí a že v tom množství a objemu to ustíhají vyrobit a zároveň s tou marží prodat, tak zdechnou. Jako tam za mě jako v tomhle tkví úplný jako jádro, a jakmile podnikatel nerozumí účetnictví a neříkám, že zná účetní soustavu a všechno, ale prostě nerozumí, co mu říkají o vlastní čísla, tak dřív nebo později jako to bude mít hrozně obtížný. Jak se vám líbí dnešní díl? To nám můžete napsat do komentářů. A ještě než budeme pokračovat ve druhé části, tak mám jednu věc. Jestli plánujete podnikat nebo už podnikáte, tak určitě víte, jak moc důležitá je prezentace jak moc důležitý je marketing. A s tím vám velice rádi pomůžeme. V tomto studiu, kde natáčíme Inspiro, pro vás rádi natočíme reelsy, podcasty, promovidea, prakticky jakákoliv videa, která vám pomůžou, aby lidi věděli, co přesně děláte, čemu se věnujete nebo co plánujete dělat. Stačí se podívat na www.promopeople.cz, kde najdete kontakt a můžete nám přímo napsat do zprávy. Těšíme se na budoucí spolupráci a teď už pokračujeme v rozhovoru s Petrem Pouchlým. Nevím, jestli je to správný příklad, ale jak jste to dělali v Kortov Moravia? Tuhle tu část, to hlídání si financí před ním jsme to hrozně dlouho dělali úplně blbě, teda, jo? to je potřeba říct, Chyba že my jsme člověk. jako strašně dlouho jako milovali náš produkt a to, že jsme jako věřili nějakým prismatům, který se ukázal neprodejný a my jsme stejně dlouho tloukli hlavou proti zdi, jo? takže jako nevím, jestli jsme zrovna doma správným jako prorokem, ale, ale ne, řekněme, že když bych teda vzal, že časem jsme jako pochopili, kde jsou chyby, tak... Uh, já beru jako tři základní ukazatele. Jo. Ten první je, že máš nějaký objem peněz té organizaci a teď to ještě zjednoduším jako mimo organizaci, ale i u jednotlivci. Nějaký objem peněz, který máš ročně, který si potřebuješ spočítat, co je jako to minimum, jo, aby ti jako, si odnesli lidi. Jo. Minimum od lidí. To znamená, že, ty lidi se chtějí jako by ročně vydělat, já nevím, 600 tisíc, milion, 400 tisíc, 2 miliony, podle potřeb každého soudruha řekněme, že důstojný plat je teď nějakých 42 tisíc zhrubého, to znamená z tvýho pohledu organizace počítáš zhruba 1,5, takže je to nějakých 65 tisíc, jako by ty superhrubý, to znamená ročně, když vezme, že ten člověk je 12 měsíců, tak seš na nějakých 65 x 12, takže řekněme, pro jednoduchost 800 tisíc, je. potřebuješ jako vydělat, jo? V tom biznesu, když škáluješ, což jako jednotlivec máš snazší, jo, tak vlastně víš, že ty lidský náklady jsou řádově 40-50% tý firmy. Jo? To znamená, ten člověk potřebuje udělat nějakou práci, která má výtlak, aspoň třeba řeknu milion a půl, jo, Jakoby, aby to dávalo hlavu a patu, v ideálním stavu spíš dva, aby on, si z toho vezme těch jako 800, tak uh, to by tam milion dva zbyl, jo, na nějaký běh organizace, na nějaký jako prostě náklady na sales a marketing, na nějaký prostě rezervy, rozvoj, uh, nedýmože na plat managementu. A uh, když si vezmeš ten člověk, který by měl udělat plást obrat 2 miliony, jako na tu hlavu, a uh, je v tak blbý branži, že nevyrábí výrobky, to znamená, že prodává svoje hodiny, jo, což jako je extra blbý model, mimochodně. A jako, na to ale přijdeš až časem. Jo, ale jako tak ptáš to je... se mě jako to, ale ono, ono někde to jako nejde. Jo? Někde je vlastně validní, jako Kortov Morevia je stále v biznesu, kde prodáváme naše hodiny mm -hmm. a ani vlastně nemáme nějakou ambici, jako mít the product. Jo. A, a to je v pořádku. Jako, prostě je to jenom jiný business model. No, jiný jako těžší, než mít produkt. A ten se počítá jinak. Jo, tak jenom teď někoho nezmatu. Takže když vám že potřebuji dva miliony výtlak na člověka, aby ročně umělal. A potřebuji se teď říct, kolik vlastně je jeho výrobní kapacita. A v případě třeba zrovnatý designerský práce jako je to třeba, i kdybych řekl tisíc hodin teď pro jednoduchost, jo? reálně my třeba máme 650, jo? takže jako kdyby vzal tisíc hodin, ať se to dobře počítá, tak pokud mám prostě tisíc hodin, jako e, ročně, a chci, aby mi ten člověk vydělal obrat 2 miliony, no tak to vychází, že o 2000 na hodinu. Jo? A musím dát hodinovku 2000 a teď, jakoby, by e, aby to, tohle poplatilo. To je nějaký základní výpočet. Jo? Jako, toho, co si hlídám jako cash flow. Takže logicky mě potom zajímá po tom roce, za jestli ten člověk udělal výtlak tisíc hodin a když ne, kolik jich reálně udělala podle toho aproximu na další rok a za jakou hodinovku. Simple like that. Jo. A zároveň samozřejmě si spočítám, že uh, jako z těch řekněme dvou milionů vezmu 20%, že půjde na běh organizace. Obvykle já 30%, ale je to náhodný mix. Já řeknu 20% na běh organizace, tak mám z toho člověka, že jo, když dělá 2 miliony, 400 tisíc. Jo, jako bez dvou milionového obratu. 400 tisíc je člověk a teď si jako vemu, kolik těch lidí mám. Pro jednu v tom studiu mám jich pět. Takže mám 2 miliony ročně na to, abych je rozfrcal do běhu organizace. Co mě stojí nájem, co mě stojí, já nevím, auta, co mě stojí prostě IT technologie, kolaborativní nástroje a tak dále. Spočítám a vidím. Vydělají mi ty lidi tyhle ty přebyteční 2 miliony. If yes, I'm safe. Můžu koupit nábytek, můžu koupit ergonomickou židli, můžu koupit stoje, stoly, co se dávají, ale můžu si koupit prostě PlayStation. Nevydělají ty prachy, OK, v ten moment buď potřebu zvýšit výrobní kapacitu, prostě jako a někdo ji musí uprodávat, anebo jako prostě potřebu obrat ty lidi nebo někde ty prachy toho dvoumilionového výtlaku, nebo potřebuji mít dražší hodinovku, nebo něco. To je vlastně alchymie, kterou já jako hlídám v případě studia, a mi to jako vycházelo. Jo. Můžeš se pak bavit junioři, seniori, nebo něco jo, Jako podle různých expertíz a může mít třeba různý role v té organizaci, ale at the end of the day, tohle to je ten esenciální počet. Tak to je první věc, co počítáš. Druhá věc, kterou si samozřejmě hlídáš, je jedna věc, ty peníze máš na papíře, druhá věc je, kde jsou ty peníze fyzicky. Protože v B2B, a to naštěstí tohle to můžou mít jako freelanceri jednodušší, jo? ale pokud dodávají do B2B jako freelanceri, tak tam je to typicky B2B. Jo? Je jako já odpracuju práci v měsíci jedna, na konci měsíce vystavím fakturu a v měsíci dva v lepším případě mi faktura dojde. To se bavím o tom, že mám klienty, kteří mají jako skvělou platební morálku a, a, a neto. Ale taky můžu mít třeba velký korporát, který má splatnost tři měsíce. A pokud mám klienta, který má takhle dlouhou splatnost z různých důvodů, tak vlastně tohle mu tam taky potřebu přihodit. Mm -hmm. Protože protože vlastně já mu půjčuju prachy tím, že on mi dává dlouhou splatnost. Jo? Jo. A to je cash flow, to je hlídání cash flow, to je to, že já si prostě podívám, kdy ty prachy fakticky budu mít na účtu. A teď do toho jako uh, samozřejmě, pokud jsem studio, stal na studio, jo? ten říkám, drobný podnikatel má snazší, ale pokud jsem studio, tak samozřejmě už odvádím DPH. Jo, člověk se ve spoustě věcech najde, jak jsi to pěkně popisoval. Jaký ty nástroje ty volíš? Je to fakt ten Excel? Jednoduchý věci v Excelu? Není potřeba u firmy do, řeknu, 20 zaměstnanců žádný jiný tools? Není. Excel nebo respektive Google Docs, když řeknu, jako by to ale jedno, Excel je jako the same shit, je jako dostatečně enough, ale bacha, Mimochodem, jen nástroj, jako i pro výrazně větší firmu používat. Tam je jenom důležitý, že ho umíš používat. Jako, jako prostě, pokud, já tady si nepodezírám nikoho, ale přesto už jsem to zažil, pokud do toho Excelu píšeš čísla, které vedle počítaš na kalkulačce, tak si jen komplikuje život, ale jsou být aspoň, jsou někde napsaný. Ale pokud pak potřebuješ jako propočítávat různé zdroje, aby ti někam plivaly, jako tvůj dashboard, tak vlastně uh, jako nějakou jednu stránku, kde vidíš ty klíčové ukazatele, tak tam už potřebuješ opravdu tahat ty data napříč tabulkama a používat nějaký jako kontingenční tabulky nebo nějaký jednoduchý makra. Jo. A uh, to už může být pro single uživatele jako těžší nastavit, ale jako i když bych si to od někoho nechal nastavit, u nás třeba je to jako práce smyka, který tady s jako umí zarábať, takže jako vlastně já vznesu teď přání, uh, jako který někdo udělá po té technické stránce a zároveň teda ještě, zaplať pán za ty dary, naše finanční jako hlídačka v tomhle tomu je Silvík, která vlastně ty data jako naplní. Takže já, já už s ní řeším tu filozofickou diskuzi, ale ty data jsou hotové. Ale i kdyby nebyl Silvík a Smejko, tak stejně, jako bych to byl já, kdo si tabulky lepí, jako jsem to dlouhý roky dělal. A, a to, je, to je podnikatelská činnost. Jo? Bez toho to nejde navíc je super, že to vychází ten fiskální rok do zimy, kdy stejně sedíš doma, venku se nic moc dělat nedá, takže uh, by na to máš čas a po nocích prostě děláš čoty. To je jedna rovina. Druhá rovina, když už teda by jako člověk chtěl být trochu sofistikovanější, tak dneska jsou jako různý, řeknu, Power BI nástroje, jo, různý Monday, ClickUp a tak, ale jako ten Excel stejně jako ti bohatě stačí. OK, klika používáte? Protože to je zrovna point, který teďka řešíme. Já používám Monday okay. a, a používám Monday, nad kterým běží a, nějaký works, nebo nějak, jak se to jmenuje, work, a, nějaký, původně se to jmenovalo, to je jedno, je nad tím nějaký IFA, toto šelmostroj, který jako vlastně v tom Monday dělá the magic. Jakože sbírá ty data, který Monday má, uh -huh. a nad nimi dělá nějakou automatizaci. To znamená, okay, když okay. něčemu dáš nějaký parametr, tak ono přehodí do, do správní kolonky. A uh, samo o sobě uh, toto Monday až tak jako vychytaný nemá. Jo? Je to prostě jenom jako nástroj, který umí skvěle jako tabulkově zpracovávat, umí vlastně ty uh, maticové jako zobrazování. A, a umí dělat vlastní výstupy, ale my nějakou automatizaci nad tím máme přes na, nástroj jako třetí strany uh, Decid. Mimochodně on to s jako hodně často nastavuje jako jiným hráčům, uh, který to myslím biznesu potkám, protože to jako není těžká i mm -hmm. ale zároveň už to chce jako ty tuly znát a vlastně jako ty potřebuješ jako podnikatel vidět, co chceš vidět a pak jako někdo ti to nastaví, jo, když, když to jako řeknu blbě, ale musíš vědět, co si hlídáš. A tím se dostáváme jako k tomu, co je vlastně klíčový dashboard. Jo. Jako ten, ten jeden bod pravdy, do kterého já se dívám a vidím. Jo. A to je za mě opravdu, kolik mám peněz predikovaných, za mě jako ještě hned po tabulce umím si na začátku spočítat, jak to chci mít, je pak ta tabulka, jak vypadá stav, a to je za mě jako stav v salesu. Prostě, že jsou ty zakázky v nějakým jako rozpredikovaným bodu, a ten sales si představ, jakože má nějaký fáze, jo, třeba já nevím, 8, 10, klidně až 15. Jo. A, a podle toho, v které fázi ty prachy jsou predikovaný, tak ty máš danou nějakou pravděpodobnost, se kterou asi výjdou. To znamená, že třeba 10 milionů v jako yeah. maybe baby, v té první kategorii toho lídu tak třeba tam máš daných já nevím 5 takže 10 milionů má jakoby hodnotu prostě já nevím půl milionu Jo, protože, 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 prostě to je jako to, co z toho asi na konci zbyde. Jo? Zatímco tady v nějaký fázi už prostě makáme na tom, máš tu pravděpodobnost prostě 100% řekněme, jo, nebo 95% tam nějaký riziko, že ti někdo nezaplatí, nebo ti třeba zkrachuje klient těsně předtím, než ti pošle jako peníze a potom zprávce konkurzní podstaty tři roky uzavírá sberbanku, než ti pošlou prostě už na něj čtvrtníče. No to my zrovna máme u sberbanky. Jako to je to, kde říkám, jak skvěle a rychle funguje ten státní aparát. Jo? prostě tady jakoby... Ale zaplat mám na mě aspoň 90%, jo? To je jako hezký, že dojde teď jakoby evidentně teď na Vánoce, jakoby by starýho tam na čtvrt milionu, ale, uh, ale jo, je to něco s tím počítáš. Někde ti to čtvrt milionu chybí, jo? Nebo zaplať mám čtvrt milionu třeba není tak velká jako suma u nás, ale jako furt to jsou prostě prachy, které naopak ty, když jak najdeš, že. Takže uh, to je jako dobrý, ale hlídáš si to, vidíš, a ty, když víš, že potřebuješ měsíčně udělat, já nevím, milion obrat, nebo 100 tisíc obrád, když jsi freelancer, a tak vlastně si to hlídáš, jestli tam ty prachy budou. If yes, pak máš dobře udělaný dashboard a do toho ti stačí se podívat jednou týdně. A když ne, tak běž na poplach a hledáš proč. Ještě jedna rada, když máš cyklus uh, prodeje rozdílný, to znamená vícež vytížený jak mi na jaře a na podzim a přes leto a přes zimu se tolik nedělá, jo, nebo leden února červen až srpen, tak vlastně potřebuji mít i v tom dashboardu daný ty ukazatele, že vím, že když vydělám za ty letní měsíce, já v našem případě třeba půl milionu, takže je to jakože OK iš, ale musí tam týct ty dva míče prostě v těch jako zbylejch měsících. A když vidím, že to je napredikovaný, že to tam jakoby vypadá, jsem kinda happy a pokud to jako odraz plánované reality se potom s reálnou realitou zhoduje aspoň z 90%, tak, nebo z 80, když budu brát pareta 80 na 20, tak uh, jsem OK. A pokud ne, tak vlastně hledám proč. Ono se často ale říká, že ty úspěchy přichází až ve chvíli, kdy projdeš tu cestu, ta je trnitá, tam něco nevíde, tam se poučíš a pak to vyjde. A spoustu lidí řekne, Ježíš, to je skvělý, to by to vyšlo, ty jsi na to makal chvilku, ty jsi to tady založil za chvilku jako úspěšný biznis. Ale už neví, že těch 10 biznisů předtím, který ten člověk tvořil, tam nabral ty informace, tam nabral ty zkušenosti a třeba ten 13. prostě vyšel. Ta statistika, protože je to hra velkých čísel, jo? tak statistika říká, že zhruba 18% jako prvobodníkatel uspěje. To znamená jeden z pěti, ani ne. Jo? Ale když ten samý člověk, který znovu uspěl, který už jednou uspěl, zakládá nový biznis, tak to z těch 18% skáče na nějaký 34%. Mm -hmm. Což, což jako furt je jako furty vlastně na dvě číslo. Jo, že i když někdo prošel tu cestu, tak to furt nic nemění na tom, že jako to neznamená, že bude automaticky s novým biznesem jako úspěšný. Jo? A platí tam to pravidlo better to be lucky. Jo, jako furt jako je důležité si jako uvědomit, že jako ty vlastně jenom se snažíš vytvářet co největší množství příležitostí, kde můžeš chytit štěstí za pačesy, ale zároveň jako nic není garantovaný. A můžeš být jako v biznesu, kde to roky běželo skvěle, a pak prostě najednou se něco zlomí a přijde jako nezájem trhu, a, a je to pryč. Jo, je, to, je to prostě to a to je jako to je pokročilá rada, ale za mě jako naprosto klíčová, ale jako je to jedno, dokud člověk nevybuduje jako něco, tak tohle je zbytečný. Ale jakmile už jednou máš biznis, tak ještě jako to druhý jako co sleduješ je, kdy zdechne. A co se stane, až začne zdechat? Protože ten cyklus sinusoidy v té přírodě jako je a what goes up must come down, jo? Takže vlastně jako ty stejně víš, že když nějaký biznes rozjedeš, tak jako dřív nebo později jedeš na mrtvém koni. A ty šikovný biznesmeni rozjíždí, když jsou v píku jednoho biznesu, už jako jiný biznesy paralelně. Side businessy, ale jakože nemění směr, vedle podcastového studia nemají glampingový centrum. Klidně, to je jedno. Co? Jo? No jo, jasně, taj. protože ty je to diversifikace portfolia. Okay, okay. Jako, jako to, co ti řekne každý investor. A je, je ty jako podnikatel diverzifikuješ portfolio. A je v pořádku, když máš jednu branži a hledáš jako nový produktový řady nebo nové produkty, ale může vlastně stát, že tvá firma ve finále dělá něco úplně jiného. Jako Netflix pučoval videokazety a teď dělají streamovací službu. Jako dělá něco úplně jiného. Ale oni byli úspěšní v tom doručování těch videokazet. Jo? A mimochodně teď teprve zavírali. Jako teď až někdy, já se teď v říjnu v listopadu, Netflix oficiálně ukončil tu zásilkovou půjčovnu jako DVDček, do té doby stále jela. Pozor, ten produkt jel. On byl jenom na té křivce umírající, až teď teda definitivně to zavřeli. A prostě už to neodevřou velmi pravděpodobně nikdy. Jo? Nebo až za 30 let. A nebo možná, za <laughs> let, protože ono, no počkej, ono záleží spousta lidí zjistí, že jako dneska už ke starým filmům se nedostaneš. Streamovací služby nemají. Ta představa, že to bude navždy digitální úložiště, je lichá. Tam ty věci prostě nejsou. To jsou dočasné jako licence. A teď to skladuješ buď někde sám doma ve skladu, ale data bobtnají a disky odcházejí. A nebo já věřím, že vznikne nějaká služba v opravdu jako archivu. Jako by kde ty budeš prostě platit za to, že to máš přístup, což samozřejmě bude na začátku stejně nelegálně jako cokoliv jiného. A dřív nebo později ten trh bude chtít. Takže vlastně dneska ty DVDčka si ty lidi kupují právě proto, aby se nestalo, že jim to jednoho dne jako zmizí z tý jejich streamovací služby. A to jenom si teď neuvědomují, protože to je takový to, že víš co, je to hojnost, tak se nikdo nekouká, že z druhé strany do té spíš jedny teče nebo respektive, že to jako nemá nekonečnou sípku a že tam někde to jako padá do Jak má se to lidi uvědomit, tak možná Netflix tam běhne zpátky na svoji zásilkovou službu a bude jenom správně čuchat každý rok, jestli už to nastává. Jo? By byl jako první. A to je ono, to je podnikatelský myšlení. A jestli jedu ve stejný branži, v různých, to je fuk. Ale vlastně hledám, kudy ty cesty půjdou, protože věřit, že to, co mám teď, mi vydrží dlouhý léta, to je naprt. Je ale otázka, kde je rozdíl mezi tím, že máš full focus, dobře, já ti řeknu rychle můj příklad. Mm -hmm. Když jsme otevírali studio, tak jsem chtěl otevřít tři věci za raz. Mm -hmm. A říkám si, ale je to super, prostě všechny tři věci mám k tomu vztah, nějak tomu rozumím, prostě bude to super a přišla křeč, že jsem věděl, že kdybych to udělal, tak už vlastně není ani jedna věc, protože mm -hmm. bych udělal všechny tři věci na půl, možná na čtvrt, mm -hmm. a všechno by umřelo. A díky tomu, že jsem začal jenom podcastový studio, dal jsem si teďka full focus, že ty další dvě vzniknou, až to tady bude zabezpečený, až to prostě půjde. A do té doby to prostě o tom jenom hezky mluvím, mm -hmm. a, protože už zasýváš semínka, ale jenom teoreticky, protože nikdy nevíš, jaký kontakt udělá kontakt. Ale řekl jsem si ne, stop. Jenom jenom podcastový studio. Kde je ta hranice mezi tím, že diversifikuješ mm -hmm. a mezi tím, kde blbneš, protože no. ještě nemáš pořádně tu rostlinku zakořeněnou a už foukáš a už by si chtěl naklíčovat By no, Teď se mi, teď, teď jsem měl ten obrázek, když si ho představíš, že ho nakreslím, jo, tak ty jsi na té křevce byl v těch prvních pěti, deseti, patnácti procentech. Ty si to z té země zdvihl nahoru a tam potřebuješ dát ten fokus do jedné idei a tu buď hrozně rychle jako vyřadit, že je nefunkční a že tudy to nepůjde, a nebo ji dotáhnout do těch 40%, kdy už jako je natolik silná, že ji můžeš buď někomu předat, nebo ji částečně automatizovat, nebo něco, a mezi tím vyvíjíš ty nové věci, že už ti jako nežere 100% tvýho fokusu, ale stále třeba žere 90, jo, jakoby, nebo, nebo 80. To je validní. Já se bavím o momentu, kdy ty máš ten biznis rozběhlý v těch 40%, což už je za mě vlastně, jako opravdu funkční, stabilní, třeba na půl roku, rok dopředu, vybukovaný, s rezervou, jakože už to běží. A místo toho, abys jenom jako pracoval, pracoval, tak se díváš, ok, jako co když, ale už to bude jenom otázka nejbližších tří let, co budu za ty tři hmm. roky dělat. A když to necháš dojít na tu rovinu, že jsi v 60, 70% a už jsi po té trajektorii dolů, jo, jo, tak teď ti chybí peníze, chybí ti vůle, jsi z toho zprůzený, snažíš se vlastně mermo mocí co nejdůle tu linku jako v rovině nebo zpomalit pát, což žere násobně víc sil hmm. a už ti nezbývají síly na to jako vyhnat ty nové výhonky. To je ta, ten stav, před kterým jsem varoval. tože na začátku, do těch prvních 40%, to jako valíš jako plnou silou a tlačíš to, je jako validní point. Jo? A je mimochodně důležitý pro toho podnikatele třeba v tomhle uh, jako si i říct, který jiný věci je ochotný obětovat jako z jiného, protože jako oba jsme tátové a sám mí, že v jdeš do těch dětí, je jedno, jestli se ti přihodí, nebo jste to plánovali, jo? ale prostě byl jsi u toho, tak předpokládám, Dva tak uh, jako uh, v ten moment vlastně je potřeba si jako brutálně uvědomit, že to dítě bude vyžadovat čas, že najednou prostě ten fokus se změní a pokud zaraz si vybereš jako teď jsem 15% biznesu a zároveň si startovat jako separátní projekt děti, no tak to je na rozvod, jo? protože dříve nebo později ti to odlučou o hlavu. Logicky, no ale zase jim divit, jo? protože oni jako druhá strana šla do toho, že to je teď 100% projekt a v těch prvních letech těch dětí, víš co, když to dá než 40%, tak to je ten stav, kdy jako už jsou trochu soběstační, dá se, jo, nebo něco, jedno v kterým části věku to je. A vlastně v momentě, kdy ty děti začnou být jako declining, to znamená opustí hnízdo, mají vlastní věci, tak už jako tě nerovnáš tu křivku, jo, už buď vyháníš nový honky, ok, jakoby, a nemusíte zrovna nový děti, hledáš prostě nějaký jiný smysl v tom životě, ten princip je stejný, protože vlastně s těma dětma ten stav už stejně bude jenom na ubytě a v ideálním případě on může jít dřív než oni. Jo, protože tak to v životě chodí, jako prostě to, je to co ty rodiči těm potomkům dělají. A i pro ty děti, ty si pro ně jako rodič fokus na té rostoucí lence do té puberty, a vlastně pak jako v té pubertě je to v tom nejlepším píku, když to ani jedna strana neví, jen spolu bojují. A pak už vlastně ten vztah jako najdou si jiného partnera, jako v ideálním stavu, jo, tak by to jako mělo být. Teď se nevím o žádných toxických rodinách. A já nevím, někdo zamčený ve sklepě, jo. Ale jako prostě vlastně najdou si jiného životního partnera, najdou jakoby tu svoji krů, najdou ten svůj nový kmen, vlastně opustí tu, tu rodnou hroudu a to je všechno v pořádku a ty je v tom můžeš podporovat a přát jim to a obrečíš to do polštáře, ale it's new. A tam ty nám to přijde že ta příroda tak zařídila. A ten biznis je exactly same. Všechno se v životě takhle chová. Jo? Prostě to je nějaký jako logický koloběh, tak jak je já nevím, gravitace, nebo, nebo, prostě jako střídání dne a noci. Jo? A, a, to je sociokulturní kontext. Jo? V tomhle případě teda víc jako fyzikální kontext. Ale to je ono. To je to, že nějak je to daný a s tímhle je potřeba jako kalkulovat, mít to zvědoměný a prostě jenom zavčas si říct, teď do toho jdu. Ale když startuješ, tak je potřeba na to ty síly jako mít. Jo, prostě a, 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 jako i ten fokus a mít dobře jako zvážit, čemu jinému do toho chceš jako věnovat. Prostě všechno má svý fáze a můžu třeba sebe říct, že jako já z těch 30 jsem měl tu volbu práce nebo dítě, jsme se kvůli tomu jako rozvedli, byť myslím, že důstojně a v dobrém, ale, ale přesto to, to bolelo. Ale bylo to vlastně o tom, že já jsem víc chtěl budovat studio a já nechtěla chtěla víc jako stavět rodinu, s odstupem času vám můžu říct, že jediná věc, kterou bych se jako dvakrát ještě rozmyslel, jestli bych ty děti nechtěl mít o deset let dřív, protože teď, když je mi 40 a to dítě má úplně jinou energii a já už jako jsem trochu jako starý a línej, tak jako vidím, jak mi chybí jo, ty, jako kde člověk přišel ve tři ráno na jak sisel a vstával v sedm někde prostě na směnu a vlastně cítil se fresh, jo, tak nás nevybavila odolností jako čtyřhodinového spánku a brzkého vstávání kvůli chlastání, ale kvůli dětem. Jo? A když to člověk jako mine, tak pak si říká, ty brdě, jestli by mi nebylo líp, kdyby teď to dítě už spíš mělo 12, 13 a mohl jsem se jako soustředit hmm. na na biznis a jako zaplat pámbu za ty dary, že mám skvělý kolegy, který jako chápou nějaký tempo, protože já jsem jako férově řekl, děcka, mám vás jako rád, ale prostě jste pro mě priorita dva, jo? jste Bčkový tým, prostě Ačkový tým je to dítě, i když se mě na začátku ptal, prostě pro mě to dítě, ale je to těžký, protože by někdo v ten biznis chtěl věřit a dělat tu rychlou křivku doprava nahoru, což mi naštěstí ne, myslím, že nějakou jiný a nikdo pracovat nechce, ale kdybychom jako měli jiný ansábl, tak vlastně jako by, by, to byla ode mě zrada jako toho otce zakladatele, jo, že bych do toho jo, jako jo. nešel tou energií, protože ji prostě nemám a ani, ani nechci mít teda férově, jo, protože prostě jako priority jako jsou, jsou, rozvrženy, jo, ale, ale jako Trochu, ten biznis je teď v nějakých těch jako 40%, jo, jako by vlastně redefinovaný nějak rok a půl zpátky, jako jsme posunuli ten scope trochu, o moc, ale jako je to vlastně jiný jako produkt. A ten teď jako chvíli vydrží i s tou mojí poloviční energií, která je hlavně salesová, ale zaplať pámu teda jako by nějak běží. A mezi tím jako se změní taky situace doma, nebo něco je v 6-7 v letech, proto dítě budeš potřeba, ale už ne tolik jako v těch třech nebo já furt doufám, že jo, ale jako může stát, a nebo někdo jiný přijde na moje místo, zdvihne můj štít, to je jedno, ale jako prostě uh, ty výhonky, které já dělám, jsou pro mě ty rodinné výhonky, ne, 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 ta firma. A je možný, že tam to nový business příležitosti jako vybuduje. Jo, protože já vidím samozřejmě, jak ten trh s těma dětma je úplně jako, hm, tam je příležitost jedna vedle druhý, jedna vedle druhý. Jako, jo, tam prostě. Pracuješ i na dovolené, očividně. ne, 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 tak jo, to není dovolená, jo, to jako by prostě, ale člověk vidí jo, spousty věcí, které vlastně. Uh, jsem neviděl a teď jako vidím, kde jsou tam jako brutální mezery a na čem by se ten biznis dal jako dělat. A zároveň možná naivní, jo. já se na tohle se můžu podívat i s odhledem, protože teď jsem v tom příliš jako emočně zainteresovaný a byl bych jenom ten craftman, který jako teď přeci řeší svoji potřebu a myslí si, že všichni ostatní řeší taky, ale, ale pak je člověk vylečený a zjistí, že prostě těch tátů vlastně, co to řeší, není zdaleka tolik, aby byly kupní síla a spousta z nich se to raději dělá sama, protože part of the process, než by to jako někde třeba nakoupili jako službu a najednou jako zjistí, že tam ten trh vlastně je iluze, maybe, mm -hmm. jo, takže jako tady teď zpátky k tomu varování biznesu, to dobrý příklad, jako tam je to to, kde se člověk zamiluje do toho vlastně samotného nápadu, ale nemusí být dobrý, protože v tom má příliš jako deep dive bias, jo, takže v tomhle se na to chci dívat víc jako ten entrepreneur, který jako vidí příležitost a tu vyplňuje, ale tady vím, že nemám odstup. Jo, že, jako jakoby prostě... Uh, já někomu řeknu business plán České republiky, jo, který já bych dělal, kdybych byl ministrem jako vlády. A teď to přijde, krásný reel, jdeme na to. Já bych dělal jako... Uh, bych zemi, Česko země sanatorií pro důchodce, obnovil bych lázeňství, LDNky, domy s pečovatelskou službou, to bych dal jako primární důvod, proč někdo jde do Česka, protože mi stejně milujeme být skanzen a vlastně jako vysál bych důchody západních důchodců do české ekonomiky, protože je to nejsilnější demografická skupina Evropy, zatím má ty prachy ještě minimálně 20 let mít bude a mezi tím ty prachy můžu použít na nějaký další inovace. Máme na to vlastně skvělý lázeňství, sestry, všechno, dostali by tím důstojně zaplaceno, vyřešil by se tím problém a jako vlastně vedle toho by teda mohli dělat to zdravotnictví a jako uh, ty důchodce tady milujou. Máme prostě státní hrady, volně přístupní lesy, jako tady relativně čisto, bezpečno, klimaticky stabilno, jo, prostě jako tohle je úplně ideální ráj pro důchodce. Je to validní business model, navíc odpovídal by demograficky jako vládě, prostě všechny strany by byly spokojený, je to nejsilnější elektorát, jo, jako naprosto nerozumím, proč se tlačíme do nějakých startupů. ale, a teď to zní jako ironie, ale fakt nad tím zkus opravdu odpoledne popřemýšlet, stejně jako dokud to posloucháte, že to je prostě jako brutálně silný trh, všechny trendy říkají investujte do důchodců. My proto máme naprosto skvělý podklady. Já samozřejmě tato země musím nějakou vizi. Jo. To je, že jako vodníku dníkám A, především pomalu. Ale jako tam já bych viděl, jako že reálně fakt já bejte jako prostě nějaký tady z těch, těch velkých hráčů, tak na tohle bych postavil tým a do tohle biznisu bych teď jako šel, protože tam leží prachy. Hmm. Tak jak, tak jak, jako by jsou, já nevím, plastický chirurgie a tak jako obrovský téma, který vlastně má obří biznis, protože čím víc budeme dlouhověký, tím víc ty lidi jako budou chtít omlazovat, jo, vrazit, věřit úzy trh se sekundárníma doplňkama výživovej má, jo, to všechno teď on the boom, protože prostě jako longevity je teď new black, ale zároveň jako, je potřeba se podívat na ty, co už ty longevity dneska jsou a byli by ochotní za to spendovat jako svý důchody. A ty jsou třikrát větší. Jo. Já jsem mimochodně na tohle, já jsem šel v těch východní Azii, jak jsme předtím, protože tam já jsem říkal, ty vole, jsem já chci na důchod. Já nerozumím tomu, proč český důchod se neseberá, a nejde Malajzie na důchod, protože zdravotnictví je tam lepší než u nás. Pokraje mu to vlastně lokální pojišťovna, protože to tady vydělal a s tím důchodem, který tam má, tam prostě má jako čtyřnásobnou kupní sílu. Jako, okay. jo, jako okay. to je vlastně, jako a když se domluvím, jako OK, jazyk, maybe, ale oni mě všichni anglicky, jako by minimálně na úrovni toho důchodce. Takže jako vlastně v tomhle tom je to snadný, dobře se tam zhání lecos a jak říkám, ta, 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 lékařská péče je tam opravdu jako na špičku jíru, že jsem zdravý, i kdyby to bylo na nějakým překlonací období a na LDNku a dochov jsem se vrátil domů, tak jako to, to jako seriózně prostě jako za mě, jako by, teď, kdybych já byl důchodce, tak by se sebral a jel bych na důchod do Malajzie. Přátelé, to ještě není všechno, protože my pokračujeme na Patreonu nebo na YouTube v sekci členství. Odkazy dáváme samozřejmě jako vždy do popisku tohoto videa. A tady je malá ochutnávka, na co se můžete těšit. Spousta těchhle destinací naopak pochopila jinou věc a láká tam ty digitální nomády ale druhá, hlavně, jako já si myslím, že i já spousty jako digitální nomádů zahubí, protože to, co oni teď mohli dělat odkudkoliv, jako bude umět udělat algoritmus slíp. Takže možná víc než nomádi, tak spíš lidi budou mít investiční byt. Mimochodně e, Mimochodem, zrovna v tom Španělsku má velmi jako pěkný specifikum. Byt, který není obývaný a někdo se ti tam naskvotuje, tak když toho skvotra nevyhodíš po dobu, já nevím, prvních <laughs> 60 dní nebo nějakou kuzu 45 dní, tak už ho pak nevyhodíš. já jsem falbárný nikdy nebyl, mám to jenom nacítěný za od člověka, který tady natáčí. On říká, my máme za sebou různý lidi, kteří mají peníze, my tam investujeme a ty lidi jsou za to rádi, protože my nakupujeme jejich produkty, stavíme pro ně možnosti práce. Ale jo, dneska ty firmy, co tady my jako investujeme do té Albánie, chceme pasit Albány, leda kůlový, jdem taky vytěžit, že tam teď je to levný, ale v momentě, kdy to bude, jako vlastně, kdyby ta Albánie měla stejné podmínky jako tady Vysočina, tak do toho nikdo nejde,